On průvodce, ale. Nepřehýbat, dobře. Jsi to párkání nepřeložil, ale. Takže co, jdem? Jdeme. Čau, a vítejte u dnešního nového videa. A dneska jsme kde? Sloup v Čechách. Přesně tak, už jsme tady jednou byli, ale jenom jsme to projížděli. A dneska jsme si udělali velký výlet do pekelných dolů, ještě s klukama. No, trošku jsme se rozhodli, že tady potáhneme po hradě, tak jsou z toho chudáci nešťastní. Suchy pěšky, no. To je furt jenom vl, vl, vl. My jsme jeli kvůli tomuhle hlavně. Jo, jo, my jsme se chtěli podívat. A vlastně to, jak vypadaly pekelný doly, kolik nás tam bylo, a to, jak to vypadá tady ve sloupu. Uvidíte tak, teď. Uvidíte teď. Tak jo, tak vyjíždíme. You know I don't play right. Just give me the word, I. You know I don't play right. Don't give me this. I'm gonna get back when I feel like. You know I don't play right. I'll put up a good fight. Just give me the word, I. You know I don't play right. You know I don't play right. I'm gonna get back when I feel like. When I feel like. Jo, tady asi dobře zapršelo. Čiže. No. Jo, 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 tady máme svůj jeskyní, kdybyste náhodou nevěděli, jo, a chtěli to, tak tady máme naší. No, pak je tady ta komerčárna, no, tady ty pekelný doly, nebo jak se to jmenuje. Ježiš, ty pekelky jsou fakt hezký, ty. No, ale co najdem? A my tam nemáme rezervečko od minula? Nemáme, jo? Hele, kluci jsou tady, tuším. Už se nám objednali. Už máme objednáno. Já to se vezmu tady k tobě.
můžeš tady příjemně. A je to tam znova. Ale pak to musím dát ten sloup v těkách, jo? Do navigace. Jo? Dobře. Jak chceš, vole? Já to tam do té navigace dát chtěl. Já jsem se tě ptal, vole, že to tam dáme. Jo, hele, hoši, už to mám asi. No, hoši, tady doleva, vole. Teď nás čeká výšlap, hoši. Co? Teď nás čeká výšlap. Za deštníkem, kluci, za deštníkem. No povídej. No povídej nám k tomu něco alespoň. Vítejte ve sloupu v Čechách. Jak jste mohli vidět, za námi je parkoviště, kde je příjemný pán. Dvoustopá vozidla je 60 Kč. Já vám dě, tohle rýpání vám dlouho nevydrží. Právě, že asi už na věky. Že byste našel jinou parku. Na příštím parku až tam bude. Když mi dáte 30 na motorku, a ten dvoustopý vozidlo, je to byl 60. Ale semafor dobrý, funguje, můžeme jít. Ty jo. Je, tady je chládek, ale už. Koupit dole, vole. Zase další. Zjistíme kluci, jsme se měli chodit dole. Chyba, to se nepojde dobře s tím podnikem. Co jo? Dobře, dobře. Dole bylo napsáno 300 schodní. Jen. Jeden. Jeden. Dobrý, nemusíme pro ty stupinky a žolůz. Tak pojďte. Chce vydechat, a co to? A jeden pes. Ale jedno dvoustopý vozidlo. Můžu kartou? Můžete. No tak tě. Tak to je paráda, tak to hodně kartou. 120 nahoru. 120 nahoru. Ty vole. Tenhle jeden. Jsou z druhé strany. To ještě nejlevnější tady v kraji.
To říkáte, protože jste tady jediný. Dovolíš mi za 204? Vyčej to nález, nebo to pak taky nechci. Tady pán má to, dvoustopý vozidlo. Třístopý vozidlo. Já taky nechci. Tady! Tady! Ty jsi tam za roh. To jsem viděl tenhle ten chod. No. Jsi do prostora. Co tady? Bubu, bu, ty velká! Osmička! Osmička, já ti řeknu, odkud jsi vylez právě. Děkuji, řek. Kasičky, když to je tam peněz. Je to veliký, vej, se to nezdá. To je to tady jiný, to je tady bylo. No to jo. Víď? Tady jsou ty dětský tábory. A jo, to jsou tady chudě děti. A oni se tam koupovali, nemají rybí? Takže takhle to vypadá na jaře, takhle to vypadá v létě, takhle na podzim, takhle na zimu. No. To já jsem si minule říkal. Že tady někdo kouká daleko hledem na nás, tyhle. On tam kouká furt. Jo, on kouká pořád. No, on čeká, až přijedem. A tamhle dole je zaparkovaný to třístopný vozidlo. Pozor, není třístopný. Jak to, že ne? Dělá jenom dvě stopy. Tři? Dvě. Tři? Když pojedeš, tak uděláš tři stopy. To nemá, nemáš uprostřed to zadní kolo? No. Uděláš takhle dvě krajní a jedno prostředí. Tak jestli ti to zadní ustřelí, tak určitě. Že měl popřední, jo? Tyjo, tady to je hezký, jej. Co s tomu mají průvodce, mine? Proč by ne ve finále, protože když se točilo dole to peklo. No. Tak pěkný to bylo. Dobrý to bylo. Wow. Vyřeš, že to byla jenom takhle jako skála a domeček nahoře. No. Je to no. Vykutaný v té skále, je to pěkně. Hele, možná, kdybychom třeba na hodinách, kdybychom na hodinách dějepisu třeba možná dávali pozor. Tak jsme o tom už nikdy slyšeli. Tak jsme o tom možná nikdy slyšeli. Ale? Ale?
Ale... Z dějepisu nikdy nevynikal. No, taky ne. My jsme úplně měli rádi s paní učitelkou na dějepis, takže... Jsme taky měli divnýho dějepisáře. Ale se pravda, že na střední pak byl dobrý, jo, pan Honc. No nic, ale to je asi z dnešního videa všechno, viď? Určitě. Tak jo, tak pokud jste to dokoukali, jestli tak jste dobrý. Pokud do půlky, tak se to stejně nedozvíte. Tak se mějte hezky a čau. Dár.